zjedol Scar. Sick. Většinu posluchačů nezajímá to, že si sám jako udělal beat. Když se s někým bavíš jako o music a je vidět, že o tom třeba jako mluví jenom, aby to znělo, že ví, o čem mluví. Kdo rapujete, pojďte zajebat challenge, pojďte zajebat sloku do toho beatu. Vítěz bere beat. Vůbec jako, co dělám se svým životem, kámo? Co se děje s mým životem? OK. Let's go, kámo, let's go. No, musíme těžce speedrunovat, protože se mi dojebal adaptér ke kameře, takže jsem zpátky na baterkách. Netuším, vůbec netuším, kolik mám času. Vůbec netuším. Vítejte zpátky v dungeonu, dneska je plán víc než jasný. Celkem z výživný diskuze na Discordu jsem dostal inspiraci na to udělat nějaký jako metalovej kukab dneska. Vůbec nevím, co se stane. Za prvý, nejsem tak jako zběhlej v samplování. Může to jít kterýmkoliv směrem. Může to jít velmi rychle nahoru, může to jít velmi rychle dolů. Což mě připomíná, kolik je BTC. Jsme tady dlouho nekontrolovali. BTC je 68k, pojďme někam. Anyway, takže dneska metalovej kukab. Pak vám pustím věc, co nám poslal jeden člen Discordu před 13 lety. Vlastně z toho tak nějak jako z té diskuze plus téhle věci, co jsem dneska slyšel, tak nějak vznikla jako inspirace na to udělat metalový kukap. Já jsem se takhle na ničem nejebal hodně dlouho. On ještě jako použil velmi legendary a kapelu, takže to tomu dalo jako plus 200% critical damage. Já to jenom dám takový snippet, zbytek dám do popisku, běžte si to pak pustit. Kámo, já to na mé budu hrát v setu, já mám to tam dropnu, mé. To urve ten place celý. Takže Big Up Makarovský a Akis, inspirace pro dnešní kukap. Já totiž jako často vídám, jo a pak by the way samozřejmě ještě si jedem další Dimek rap. Jo a ještě vlastně 30 minut. Jako velmi rychle zhodnotím ten song 30 minut, ten, který jsem mysnul v poslední epizodě. Nemám jako moc k tomu, co říct. Jo, jdem rovnou, prostě jenom setupnu FL-ko rychle, takže to bude v podstatě jako from scratch samplující kukap. Setup máme ready. Já totiž často vidím, že borci si jako napíšou songs to sample na YouTubeku a pak si to prostě stáhnou v MP3 nebo v něčem a udělají z toho beat. Takže to jdu dneska zkusit, jsem zvědavý, jak to bude. Takže my tam zajebem. Metal songs to sample. Kámo, fakt jsem zvědavý. Kytaru nechám tam, kde je, vzadu za mnou, vůbec se o nic nebudem snažit, protože moje skills jsou úplně jako dead. Tyve, nehrál jsem hodně dlouho, kámo. Nevadí, speedrunujem. Je dost možný, že hodně částí v tomhle videu bude jako mutnutejch, takže když bude zrovna část bez zvuku, tak se nedivte. To je jenom YouTubeko slumuje kvůli tomu, kvůli jako copyright issues. Jo, myslím si, jakmile to jako už flipnu ten song, tak to bude v pohodě. Anyway, tady prostě projet pár věcí a uvidíme, co mě hitne. Ježiši, počkej, schválně. How long can song play in YouTube video before copyright claim? There is no safe duration, a copyright song you can use without. Meetus je 30 sekund, tak to určitě není. Hele, uvidíme, já to vždycky nechám zkusit třeba 2-3 sekundy a fuck it. Jo, uvidíme. Jo, už jako za ty 3-4 sekundy zjistíš jako o co go. Ty vole. Dobrý tempo, kámo. To je totální M-Hancho type beat. Samozřejmě pro tyhle ty jako speedrun účely to beru v MP3, potom kdybych chtěl něco jako vážnějšího to nějak exportovat, míchat, asi bych zvážil nad tím to někde koupit ve Vavce aspoň ten song. Záleží, jestli by to vůbec mělo nějaký jako rozdíl, no. Jo, jedem klasickou jako speedrun cestu, jo, vůbec se s tím nebudem srát. Hey major, OK. Si pak strašnem na 140 a úplně easy shit. Tohle je jako hodně soft věc, jo. Začneme jako zlehka, jo, začneme tímhle prostě. Ty debile. No tak jo, hele, tady si to párkrát takhle. Dělám si pár jako verzí, co jako můžu tady ničit. Doufám, že jako copyright už nebude za tohle pičnutý dolů, no uvidíme. OK, co v oktávu nahoru. To je úplně cheat code, kámo, to máš ten song v podstatě jako hotovej, ne? Tady druhou k tomu jebnu, vole, o oktávu níž. Tam odroluju trošku takhle. Co? Hmm.
Tak, tuhle k tomu dáme takhle ještě, takhle si udělám novou, tuhle jednu pospátku. Takhle asi ne, ne. No, šlo by. Co víc si přát, kámo. Tak, reverznutá. Zkusím blendnout takhle dozadu víc. Nechci vědět, jak dlouho to trvalo prostě. Tak. Tup. Takhle, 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 takhle. Vlastně to je moc harš, tohle je fakt jako příjemný, no. To je safe. Ještě nějaký slabek delay tam zkusím dát. Je to trošku stereo. Stereo feel. Tak jako, to je hotový. Teď to zase celý vybleju do nový stopy. Proč to mám růžový, ty vole. A speedrun si bere svoje oběti. Kurva, automate volume. Co je? Tam se nám něco nepovedlo úplně. Dobrý, hele, nechám to k tomuhle. Už vůbec nevím, co tady mám ani, kámo. Co tady mám, počkej. Jasný, tohle halftime nutá, tady do píči. Jasný. Tohle je co? Reverznutá, OK. Takovýhle dreamy shit. Tohle už je moc kombo. Ale takhle top. Dobrý. Tak, první. Měkej kukap, dobrý. Tak tohle úplně nebyl metal kukap, uvidíme co ten druhý. Tak ho jedem hledat dál. Jsi byl ten první, no. Ten je tady, ten bude už tisíckrát jako rincnutej, musíme najít jiný. Já bych chtěl jako nějaký heavy kytary bez bicích. Sick as fuck. Tak jo, druhá věc. D major. OK, 118, OK. Let's go, snad tohle bude už jako tvrdší věc než ta první. To byl hodně jako soft shit. No ty vole. Nechám si tady i tuhle část. Let's go. OK, takže jako intrametalových songů je novej cheat code, jo. OK. Tyve, to je tlak. Save. Trošku to líznem. OK. To až pak. Což takhle strečnu jako. Aniž. To klidně nechám originální, cože? Což tam na nějakých třeba 90, takový jako boom bap shit tvrdej. Zajímavý. Ne, šmoulí shit. OK. Takže to bylo, co to bylo? D major. Takže to je o 5 dolů. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5. Takže to je A major. OK. Tak nějaký rychlý bicí. A je potřeba nějaký tvrdší snéry, než co mám jako vypikovaný za poslední dobu. No, zkrátíme, bude dobrý. OK. Save, teď tomu zajímavé, to bude zajímavější, tak to je absolutně jako mimo mojí komfortní zónu tohle. To je inspirující shit. Tak, 808s. To jsem zvědavý, co tam blendnu, vůbec nevím. No, nějaký dirty úplně shit tady, cože na Ačko by to mělo být. To mělo být D major nebo D flat major?
D major, flipnutý dolů o 5 semitónů, by mělo být A major, nebo jsem ideál? Jaký sub-bassový 808? Nevím vůbec. Můžu chytit ten tón podle té stupnice taky nejde. To je těžký, ty vole, zádrhel, zádrhel. Zkusíme přes piánko najít ten tón pro 808. Mě tam sedí to Gčko prostě. Ačko vůbec. Když to dám? Hele, zkusím to prostě na tu původní tóninu. Jestli to bude sedět, jo. No tak co, když tam dáme zpátky tu špínu? No, a na Cčku. Takže to flipnu opět nahoru, na D sharp major. OK. Takže to bude plus 300. Yes. No, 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 lehký rework, tady bicích. Takhle to je asi safe, takhle to je safe. To je dobrý metal, ty vole. No a teď chci právě ještě nastavit první věc. Tady je lehký pořádek. Takhle, takhle. Tak to určitě trošku katnu, ať se uhejbá tomu kopáku. To za prvý. A tady si dám kick snare a chci, aby se uhejbala ta melodie. Ještě. Ping, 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 ping. To. Tady si dám jako kick snare. Ty si tam narautuju jenom, jakoby. Tady to nepůjde nikam. Tak. Kvůle fintu. Tady dám Fruity Peak. Yes. Vlastně teď jenom rychle pro jako FL Heads, pro FL Studio hlavy. Kick a snare jsem si dal sidechain do kanálu, který je jakoby prázdnej, ani jak nehraje, protože jsem mu vypnul routování do masteru. Na něj jsem dal peak controller. To znamená, že to zaznamenává signál z kopáku a ze snéru a na ten loop, na tu melodii, na ten sample, tady jsem dal equalizer a vlastně to hlavní volume toho equalizeru jsem narautoval tady přes tuhle sračku, přesně tydydy, na to, co bylo tamhle. Tím pádem pokaždé, když hitne kick a snare, tak se to uhne. No a já si ještě tady přesto krásně mám jako možnost parametrů, ještě si to doladit, jak rychle, jak dlouho, jak moc, jak málo to bude pracovat. Top shit. Možná by tam byl dobrý na konci, jakoby ten revert by se tam rozbalil. Zajímavý shit. Ale asi ne po každý teda. Jakoby takhle no. Hey, Dovidko, si dám taky peak controller. A tady se ještě z toho loopu budou uhejbat jakoby spodní frekvence trošku, víš to, jenom takhle. Takhle nějak. A asi mě to baví. No.
No, zásadní věc ještě, ty drums musíme lehce přitvrdit, takže lehkej soft clipper. Safe. No já bych právě k tomu loopu ještě něco jako si jako dodal. Lehce. Myslím, jakoby co no. Jsme Kepler, máme rádi Kepler. Nějaký braces, come on. Takže my jsme byli C major a jsme plus 3. D sharp major scale. OK, zkusíme to. Jsme na velmi tenkém ledě. E flat major, OK. Můžeš použít scale lock, cheat code, nebo můžeš investovat, kámo, pár minut a zkusit si nainstalovat nějaký noty do mozku, což jsem právě udělal. Tak, nějaký lead tam chci, nějaký humus, Nevím vůbec, no, zároveň no. No, něco takovýho. To je strašně disco příběh, kámo. Už nevím, co tam přidat, takhle, asi takhle stačí, ať to není zas tak busy. Tohle, kámo, šlape jak debil. Jo, tady už není potřeba co vymýšlet, kámo. To je pápa, jako. Čum takhle jenom lehký nějaký intro z tohohle. Tohle si udělám nějaký Razer. Sick as fuck. Kámo, já nemám asi žádný jako 90 BPM bars, ne? No jenom z týho 16, co jsem zkoušel, no. Kámo, co, rychlej a kapela test. Tyve, zkusíme. A nemám tady papír a tušku, takže to píšem po starou do počítače. Skurvenej heat. Kámo, instant T-bars. Ty víčo, skurvenej heat. Zapnu věc, skurvenej heat, tvrdě nebo domů jít. To bych mohl dát nakonec, jakoby, to by hitlo víc na konci té čtyřky. Pravidlo jedna, tvrdě nebo domů jít. Lol, oh shit. Tvrdě nebo vodu, pravidlo jedna, tvrdě, čuskomu, tyderere. Potřeba mi nějaký bars už napsaný, ukaž, nemám tam něco. Jo, cadence automatic, jo. Nevím, kámo, nic mě tam nesedí, nefíluju to úplně, na svoje bars, já si jako, asi bych na to musel mít mood za prvý, ale nějak to nefíluju, moc mě tam ty bars nesedějí. Kámo, jestli se někdo cítíte na to tenhle beat naložit, doražte na Discord, dejte mi vědět, kámo, do mé do general chatu, já ho tam, ale víš, já tenhle beat pověsím na Discord, ve finále o tom můžeme dát nějakou challenge, tohle jsem chtěl stejně mrtědlou udělat, tohle je úplně super příležitost na to províst nápad, který mám v hlavě už docela dlouho. Jelikož mě do toho žádný bars úplně nepadly. Jestli se někdo cítíte, že byste to jako, že by vám tenhle beat sednul, doražte na Discord, udělám tam nějakou challenge, uděláme nějaký třeba hlasování, kdo na ten beat naloží nejlíp, tak ho dostane, fuck it. Na to dá třeba nejlepší sloku, nebo vybereme nějakých top 5, členové Discordu budou hlasovat, kdo bude mít nejvíc hlasů, tak mu ten beat pošlu a může si s ním dělat, co chce. Takže z toho udělám takovou fun challenge. Jděte na Discord a tam to někde pověsím. Takže toť s tímhle beatem. Takže toť jako první kolo metalovýho kukapu. První loop ten byl měkej, mhancho shit, z toho pak třeba taky něco vykroutě, nebo to můžu poslat producers na Discordu, ty z toho třeba něco vykroutěj za mě. Třeba tam někoho tenhle zvuk bavit bude. Anyway, that's it. A další bude, jdeme k rap, si pustíme. Yes, fuck it. Let's go, tady to ukládám. Přijďte si pro to, ty vole. Asi, let's go. Jdeme k rap shit. Teď bude co? Teď budou
Yes, teď bude to studio, kde budou dělat ty songy na tu challenge. Tato jsem mrtě zvědavej. Doufám, že už tam uvidíme víc toho procesu a tedy a tedy. Anyway, rychlej solve. Musím to zase rozjet, ať se mi trošku rozjebe mozek. Je to jako fresh ve spojení s dvojitým espressem, jako úplně turbulent shit okolo té minuty, no. Včera večer jsem to zkoušel, měl jsem průměrně tak jako minutu a půl jsem to tak střídal, někdy jsem to úplně dojebal a jednu jsem hitnul na 45 vteřin, to byl jediná sub one minute, jinak vůbec. Věcích mě to připomíná skateování, že se prostě musí spolehnout jako na tu muscle memory a tolik nad tím nepřemýšlet. Moudrý to, okay. Personal best mám 37, kámo, to je dobrý, no, to je dobrý, whatever. Safe. 51, 5 minus 1 je 6, minus 1 je 5. Co? Kámo, nic. Dobrý, schizofrenní okýnko over, sub one minute, vole, jsme rádi. 10minutový warm-up. Vítejte u novýho dílu The Mac Wrap. Dneska naše účastníky čeká nahrávání s Dobrinem ve Skybox studiu a zadání zní vytvořit co největší banger na finále v Roxy. Na nahrávání tracku mají 60 minut, ale opět mají možnost využít výhody ze jejich MyAir účtu a zainvestovat například do 30 minut nahrávání navíc, master od Dobrina anebo poradenství s jejich mentorem. Jaký výhody si vyberou, je čistě na nich. Po nahrávání ve studiu se soutěžící přesunou sem ke kulatému stolu s Janem Strachem, se kterým proběrou další část téhle výzvy, což je natočení videoklipu k jejich tracku. Opět budou mít tři možnosti výhod, které budou moct využít. První z nich je, že ušetří peníze a videoklip si natočí na starou VHS kameru, kterou my jim dáme k dispozici. Druhá možnost, že jim videoklip natočí jejich dvorní videomaker. A třetí, nejdražší možnost je, že využijí produkci Beze strachu, která se postará o komplet výrobu celého videoklipu. Ve všech třech možnostech se ale o režii budou muset postarat sami, abychom viděli, jak nad svým vizuálem uvažují. Okay. Já už to nebudu dál zdržovat a pojďme si zavolat prvního soutěžícího. Sick as fuck, tak už kámo vím, že tenhle díl mě bude bavit jak prase. Mimochodem včera jsem si z prdele pouštěl, jak vypadal jako první The Mac Wrap, jak tam byl Sergej Barakuda se Strachem a pak už nevím kdo, nějaký dva, nevím, whatever, a jako na to se fakt nedalo koukat. Tohle je, když to porovnám s tím prvním, tak to je kámo progres jak prase. Já jsem teda ty předešlý neviděl, tohle oproti tomu je sick a tenhle díl, jako tohle už mě baví teď, protože to je přesně z toho prostředí, kde vole, jako jsme, no, prostě z dungeonu. Takže nás v Studio Red, to je ono, no, to mě baví. Jenom jako řeknu, že myslím si už teď, že nejlepší strategie je, kámo, plná palba. Utratit všechno, jako ještě jsem nestihl, jestli si můžou vybrat jako vždycky z těch možností od každého jedno, anebo jestli můžou od každého dát tři. Co tam bylo? Mastering, porada s mentorem a extra 30 minut. To se vždycky hodí, kámo, na to, jako když máš hodinu v tom studiu. A záleží, no, jestli už přijdeš s hotovým beatem, s hotovým textem. Uvidíme. Já bych osobně šel, kámo, all in prostě a dal, vole, ten účet bych vypráznil, protože ve finále se to jako vyplatí. Čau. Ahoj. Čau. Čau. Vítej. Děkuji, máš to tu krásné. Připravená na dnešek? Som. Ty vole, sick studio, ježiši. Sice jsem to písala před dvěma dňami, ale jsem... Kámo, zajímalo by mě, jak moc tam rezonuje to okno. Obří. Jako funkčně to je asi na píču, ale vypadá to hrozně sick. Že ty kytky, kámo, ty panely, ježiš. To je úplně jako mrtě inspirující prostředí, to vypadá. Už teď na první pohled prostě. Mike, nevím, nepoznám, moc se nevyznám v těch značkách. Tady začíná hned refrén, nebo? Já začínám refrénom. Okay. Začínám refrénom, tam je sloha, ještě jeden refrén. Počkáme si na ten switch, tuto to bude. Za všetky ženy, které stojím, tu som number one, keď si si myslel, že som tu len kvôli kráse, zjedol Scar, som vychovaná královno. Zjedol Scar, sick. Rešpekt krvi, ulica. Yes. Tam to bude úplně taký trapový drop. Toto je nikdo nebude čekat. No, no, presne. No, tak dostala jsem 25 tisíc, čo je pre mňa, že wow. Z tohoto výberu ma baví dosť Egy a Diana. A môžem investovať do tých najdrahších vecí, lebo väčšinou tie najlepšie sú najdrahšie, takže som veľmi rada, že som mohla použiť vlastne. Väčšinou.
Většinou, ještě, že to řekla, protože ze zkušenosti to tak jako není. Zrovna dneska jsem se o tom bavil s přítelkyní, která jako dělá klipy, že točí tedy. Z těch jako klipů, jako já jedu total low budget, mě to až jako do letošního roku vždycky přišlo jako zbytečnost klip. Jo, to je jedno, k tomu já se moc jako teď vyjadřovat nebudu, to je jedno. Ale jako, když to tak vemu, nebo třeba z desky, co jsme udělali s Rukem, tak největší damage měl nejvíc jako low budget klip, protože měl jak kdyby nejlepší nápad prostě. Takže nemyslím si, že to je vždycky jako to nejdražší je nejlepší. Jo, a teď si i vybavuju vlastně, poslouchal jsem nějaký songy Reného Danga, vůbec to jako nechci nějak hejtovat, to určitě ne. Myslím si, že by the way sick, že jede jakoby tou cestou, co ho spíš baví a úplně mrdá jako na všechno okolo, což je sick. Ale poslouchal jsem nějakého starší song s Rytmusem, René Dang a Rytmus, jakoby chápu to, ale já bych si ten song prostě po druhý nepustil. Mě třeba nějaký Rytmusovy songy občas poslouchám, ale tenhle jako Rytmus a René Dang, mně to přišlo. Jako ten klip vypadal, že byl drahej jak kurva úplně, nesmyslně, nechci vědět, kolik za to René jako vyplajs. Prostě to, no, to bylo jako feed jako zalové, no. A, nebo jakoby nechci říct feed zalové, ale že to bylo postavený na tom, že pojďme utratit strašně moc peněz za ten feed, za tu písničku. A ve finále to nemělo ten dobrý vibe, když uděláš něco prostě low budget, ale jako baví tě to dělat jak svině a neděláš to pro nějaký, jak kdyby, pro nějaký razítko, nějaký jako razítko, pro nějaký status. Ale chápu, že to má taky místo prostě svoje v té tvorbě, tyhle věci. Anyway, dvojitý espresso je in, dneska do toho budu asi hodně kecat, ale jdeme dál. Vlastně aj dlhšie nahrávanie a na Dobrina, keďže som pred dvoma dňami iba písala text na tento track, takže som si preto aj dala to dlhšie nahrávanie a proste... To mě kámo zajímalo, protože v té minulý challenge to bylo, že song za 30 minut, k tomu jsem se vlastně nevyjádřil a radši ani nebudu, kámo. Protože nebudu, nechci být jako salty, jo. Toť moje k vyjádření k 30 minut songu. Anyway, v té minulý challenge jako tam měli, že musí napsat jako bars za 30 minut a nahrát. Si myslím, že to tak bylo teda, pokud se nepletu. Skoro všichni použili nějaký starý bars. Pokud teď všichni opravdu v té hodině až hodině a půl napíšou své bars, tak klobouk dolů. Dobrin je majster svého remesla, takže proto jsem si vybrala i ten master. Yes, top strategie. Fakt úplně jako nevím, na co si šetřit, love. Yes. Pokud máš budget jako na tu music, tak ho úplně splešnout do sraček. Škoda, že nemáš taky ten stojan na telefon. Treba doladit. A dáme tam ten tune teraz, ale... Tyve, jako ještě shots fired na inženýra, dobrý. Bo... Klidně si řekni. Můžeš se slyšet rovnou s tím. Hej, lebo keď jsme nahrávali ty výlet, tak si mi hovoril, že lepší, že to dám bez. Yes. Ale... To říká Luka? Jo, a ty za mě, jak jsi zvyklá, jestli se chceš slyšet s tím. Toto tam teraz nemám. Teď by tam měl být jenom slabší, zkus teď. Nabitě tvoja oblúbená mama si ta, ja. No, může být, ale možno, že by som mu tam dala, že ještě menej. Okay. Na byte tvoja obľúbená mamasita. Ja som z bloku Jenny from the block, nepýtaj sa ma na to, kam chodí. Sound Toys, kámo, tak o těchto pluginech přemýšlím každý Black Friday. Vídáme mrtě často, mrtě lidí je používá. Já jsem se řekl, že už si žádný další kupovat nebudu pluginy, protože jich mám raketu i co nepoužívám. A teď s těmi jako T-Rex bundlem a od Isotopu, že jo, Ozone 9 a Neutron 3 mě úplně jako bohatě stačí. Ale ty Soundtoys, ty vole, dělají sick pluginy, no. No, asi je tam bouchnu letos. Jim na flow i daroval mi ich sám. Gat, tvoj flow prevárený, jak v Bratislave bakarát. Dobre, a ještě zatím chcem opýtať, že ty bys si to obťahol? Nahral bych fakt pořádně nejdřív ten lead a pak řešil nějak jako zdvojení a tak dál. Mhm. Ať jsi fakt s ním spokojená a pak... A dobre. Pak přidáme nějaký les. Dobře, tak ještě dáme jednu a potom si to můžeme porovnat. Tohle je tohle zajímavý, protože já v poslední době, když nahrávám, tak jakoby to řeším, jakoby hned nahraju lead a třeba nějaký zdvojovačky a udělám si jak kdyby nějaký ten moodboard, nějaký finál co nejvíc a pak až jdu jako postupně nahrát jako celý song, hlavní vokál, do řeky adlibs a tak. A ono je vlastně dobrý si to odjet, jakoby tou je dobrý nápad, si to odjet tou single stopou, aby s tím byl člověk jako nejvíc spokojený. Ty ano? Protože pak už máš nejlepší jako představu o tom songu. A těma jako dořekama adlibs už to nezachraňuješ potom. Mně teď dochází. Tyhle, to je sick, to zkusím.
Již on se vyplatí, vole, občas nedělat ty songy jenom sám zavřený, vole, v pokojičku. Pak dostaneš jako celkem dobrý jako inputy, dobrý rady. Chodím na flowy, daroval mi ich sám gat. Tvoj flow prevárený jak v Bratislave baka rad. Dal jsem za trošku, zamotala. Ještě raz. Yes. Teraz se dám. A trošku víc jako ten chraplavej bych dal jakože. Já mám trošku. Jo. Kreslím si hudbu můj, vymyslený mod, lebo nemůžem už počuť čajky, čo nevedia repovať. Myslím, že už stačilo, nezdvihnem ti telefon. Mám výhľad na mesto a pritom mi hrá len underground. Jo, to bude dobré. Tyba jako Diana je jako jedna z mála, snad možná i jediná. Nevím, jestli to je tím, že ji jak kdyby teď jako slyším často repovat, kvůli tomu demek v repu, ale v 9 z 10 případů prostě jednou minimálně za nějakou sloku vždycky u jako jiných female artist slyším, jako jsem jako v cringe prostě, jo, že to je divný vždycky. A u Diany úplně minimálně, tyhle, to je jako sick, no. Dobre, naposílali mi producenti fakt, že veľa beatov, ale ani jeden z beatov mi neseděl, prostě byla jsem celá taká nervózna z toho. Nakonec jsem si vlastně vybrala beat od Alberta, který mi úplně postavil výborný beat, že je to aj tanečné, je to zároveň aj trapové, že mi vystihlo také moje dva moody. Nakonec jsem to nějak rýchlo napísala v aute za hodinu a pol. A nakonec akože je to v pohodě, že jsem s tím spokojná. Toto budem drsná. To bych možná i vypnul autotune. Môžeme, kľudne to skúsiť. Za všetky ženy teraz stojím, tu som number one. Keď si si myslel, že som tu len kvôli kráse, zjedol s Karsom, vychovaná kráľovnou. Mám rešpekt krvi ulica, mám väčší street kredy. Ja to neodýcham. Musím to rozdeliť. Zrazu pri mne každá ratatata. Mojich snakes ja už dobre poznám. Hrám s nimi game, volám to Kama Sutra. Môžem ťa naučiť, jak fakovať, kto ubíja, neby tu pás. Mission splnená. Sick. A jsem rád, že jsme konečně slyšeli aspoň trošku nějaký myšlenkový pochod nebo něco, co se týče jako volby toho beatu nebo té produkce. Konečně, do píči. Dobrý. Je, jako sick je vidět, že na tím jako přemýšlej, že nevzali nějakou první mrtku a do toho to nahráli. Tebe je dobrý. Dostala dis. Stěhujem se do Prahy. U ní bylo vidět, že je zvyklá nahrávat jako v profi studiu, takže jsme hodně dobře komunikovali, věděla, co chce, věděla, jak chce nastavit mikrofon, sluchátka a tak dále, takže úplně bez problém. Nahrávání bylo super, najviac jsem se chcela vyhrát teda s tím refrenom, čo aj se stalo. Dobrin mi tiež k tomu povedal nějaké svoje pointy, takže super, lebo je odborník, takže pre mňa popiči. Potom vlastně tam ta pasáž, ta repovejší. Co chce, věděla, jak chce nastavit mikrofon, sluchátka a tak dále, takže úplně bez problém. Nahrávání bylo super. Najviac jsem se chcela vyhrát teda s tím refrenom, čo aj se stalo. Dobrin mi tiež k tomu povedal nějaké svoje pointy, takže super, lebo je odborník, takže pre mňa popiči. Potom vlastně tam ta pasáž, ta repovejšia, tam mi dala trošku zabrať, lebo tu som tiež nemala úplně nacvičenú, tu som išla tak freestylovo. Měla hodně uptempo, rychlej beat, který jsem od ní nečekal. A v druhý sloce tam byl trapový switch, to splnilo úplně ten její, tu její personu a textově to taky mělo hodně dobrý. Yes, takže yes. Za mě 1+, Diana. Yes, to dává smysl, protože tím tou jako nahyplejší, tou jako víc dance částí, ona vystoupila z té svojí komfortní zóny a souhlasím, že jí to mega sedlo. A to jsem právě si matně vzpomínám, říkal v nějakých těch předchozích dílech, kde jako by jí sednul přesně, ještě jako víc bych jí jako ještě dotlačil do nějakého jako víc energického songu, protože ona je taková jako vyčilená úplně, jo. A kdyby se víc urvala, kámo, do nějakého jako Nicki Minaj, nebo jako ne, do nějakého jako Steflondon type beatu, myslím si, že by to bylo velmi sick, jako. Ale uvidíme, jestli tam někdy uslyšíme na takovýhle věci. Za mě by to bylo fakt sick. Keď jsem sama v tom studiu, tak možno, že viac to vyšperkujem, možno, že viac sa sústredím, ale takto, keď mám viacej ľudí okolo seba, tak mám v sebe taký väčší drive, lebo sa chcem proste ukázať, chcem to zajebať úplne, takže ja som mala z toho veľmi dobrý pocit, lebo ma to bavilo. Ahojte. Posedce zde u mne. Ahoj. Ahoj, Diano. Tak máš po nahrávání skladby, ano. Jak si tak mohla asi vycítit, tak další součást té výzvy bude natáčení videoklipu.
Proto tady teďka s tebou sedím já, abych s tebou tak nějak mohl probrat, jakou cestou se vydáš. Okay. Máš vlastně tři varianty. Ze svého budžetu, který momentálně činí nějakých 44 tisíc korun, protože vlastně v minulé výzvě si byla jedna z těch jako prvních příček, takže se dostala nějakou odměnu, která navýšila tvůj aktuální stav toho konta. Tak z tohohle vlastně už to můžeš využít jednu ze tří cest toho hudebního videoklipu. První varianta je, že si ty peníze ušetříš, videoklip natočíš pomocí staré VHS kamery, nechceme. Vlastně pomocí svých vlastních sil. Nejdeme a točit, vole, skateovou část. Produkuješ a následně takhle ho budeš vydávat. Co si pamatuju, ty jsi zmiňovala, že máš takový vizuály nejradši, takže možná i to bude cesta. Hej, ale taky klip už mám. Kámo, teď mě jako, už jsem to chtěl skipnout, tuhle část, ale došlo mě, že jako pro někoho, jako jsem já, pro totální jako vizuální design lopatu, tohle bude i jako celkem přínosný. Protože já jsem vždycky říkal jako merdat videoklipy na vizuálu nezáleží, jde hlavně o music, blablabla. A teď postupem času jako zjišťuju, že úplně to tak nebude, no. Že na tom vizuálu fakt asi možná záležet bude. Takže mě zajímá jako, takže mě mega zajímá ten myšlenkový pochod a třeba si z toho něco odnesu a příště, až budu přemýšlet nad klipem, tak z toho ty lidi, co na tom klipu musí dělat se mnou, jako kameramani, kameramanka, hlavně jedna dvorní, nebude mít třeba jako žílu na čele z toho mého inputu, který většinou bývá hlavně rychle, hlavně low budget a ať to je hotový, jo? Ať se o to nemusím starat. Jo? A je jedno, jak to bude vypadat, tak třeba mě to tenhle můj mindset jako změní. Chází na demek. Druhá cesta je každopádně, že si vezmeš někoho od sebe, nějakého svého dvorního kameramana, se kterým třeba tvoříš a vlastně využiješ tuhle cestu. Ta je tam v tom kreditu spoplatněná za 10 000 korun. A pak je třetí varianta, ta nejdražší, a to je využití někoho z naší produkce a ten ti vlastně ten klip komplet pomůže natočit. Máš už v hlavě nějaký třeba nápad, jakým synem by se chtěla vydat? Hej, já jsem právě akorát do Dobrinovi hovorila, že strašne sa mi páči klip o ISO 1-2, niečo na ten štýl, že by som tam dala auto. Ďakujeme. Vnútri niečo v ateliéri, auto, niečo jednoduché. A tým, že tam mám vlastne tú takú skôr tanečnú pasáž, tak tam... Počkej, to byl ten, kde sa inspirovali tím Grime Daily Dapy. Grime Daily Dapy, myslím, že to byl on. A ten byl signal. By som dala úplne, že také niečo farebné. A potom by to prešlo do tej tmavšej pasáže, dajme tomu, že nejaké efekty, možno nejakých hadov alebo niečo. Na tobě teďka bude ale přesně tenhle ten nápad dostat někam ideálně na papír nebo vlastně vytvořit si nějaký jako moodboard, který s tím tvůrcem budeš komunikovat a následně ho spolu natočíte. Takže musím vlastně si sama vyriešiť auto a musím si to tam aj sama doviesť. Musíš hrát s kartami, které máš. Ty kokos. Samozřejmě, když bude v našich silách ti pomoct, tak ti pomůžeme, ale nelze se jako spoléhat na tu, na toho tvůrce, protože tvoje vizitka, tvůj soutěžní videoklip. Takže kebyže tam chcem mít například i kompers, tak si musím sama dovolit sem. Přesně tak. No, nice. Tak to je trošku náročné, ale dobré, však výzva. No, já určitě jsem se jakože rozhodla pro tu třetí variantu, že chcem teda člověka z Megu a ostatné si doriešim sama a ten scénář takisto. Dobře. Budem se snažit, nechci co nejlepší. Tak držím palce. Jo, děkujem. Super. No to jsem nečekala, lebo jak jsem viděla, že tam Honza je pri tom stole, tak už jsem čekala, že mi povie, že je jasné, spravíme ti klip, všetko bude spravené za teba, že můžeš za to zaplatit a máme všetko pre teba připravené, všetko za teba spravíme. No, lenže opak byl pravdou. Že Diana za mnou přišla s nějakou docela pestrou představou. Aha. No, možná kdyby věděla, co jí čeká, kámo, tak si nevymýšlí, vole, hady a auta a píčoviny, ale jde tamhle někde one take od zpěti celku, ty vole. No, jsem zvědavej. Vlastně, že vlastně celý ten klepí budeme dělat my na míru, a což samozřejmě bylo krásný, bylo by to super, ale asi by to nebylo úplně ani jako vyrobitelný pro pět soutěžících udělat pět obrovských klipů, vlastně ona to přirovnávala ke klipu 1-2, to vlastně bychom dělali asi tak půl roku. Už jsem předtím točila nějaký klip, už mám prostě zkušenost. A toto mi přijde jako taká nejlepší varianta, že budem... To mě zajímalo, jestli byla jako nadsázka nebo ne, kámo. Ale jestli dělali videoklip, jako i pro mě nepředstavitelný ho řešit dva měsíce, jako. Fakt, to je hustý.
s někým novým spolupracovat. No ale teda budem si tam muset připravit ten scénář, co je pro mě úplně, že přiznám se, že nenávidím robiť klipy. To je prostě moja asi najneobľúbenejšia časť v tvorení hudby a celkovo nejakého prezentu. Tie očakávania a tie predstavy toho klipu, čo som tam mala zvizualizované, tak už mi takto padli. Prostě už vůbec, už teraz úplně musím rozmýšlet jinak. Myslím si, že to úplně překážka nebude v tom celém, že vlastně jde primárně o ten track vždycky a Diana vypadá dobře, dokáže to podle mě prodat i tak nějakým jako jednoduchým vizuálem. Snažil jsem se jí předat nějaký jako základní know-how, jak by vlastně měla u toho klipu postupovat, co třeba udělat, aby vlastně to jako celý fungovalo, aby dokázala tím klipem zaujmout. Ženské klipy baví mužů viacej, možno, myslím si. Ale môžem mať nevýhodu v tom, že tým, že mne sa to nechce a som k tomu taká, že pasívna, tak oni možno, že to úplne vyšperkujú, že to bude ich parketa a proste ma zjedia s tým klipom. Ale ja sa spolieham stále na to, že ten track je dobrý. Že ten track si proste pôjdu ľudia bouncovať na to. OK, OK. Čau, kámo. Jak je? Dobrý, to dobrý. Dobrý, co ty? Super. Druhá session dneska. Mm-hmm. Jsi ready? Jo, jsem ready, jdem na to. Tuhle 5 nahrávacích session za den, sick. Náročný shit. Už máš to napsaný, máš to... Mám to napsaný všechno. Jo. No, takže pozor, takže já jsem to na začátku pochopil jako mega špatně. Ty už beats měl vybraný předem z nějakých x beatů, chápu. A měl jsi to napsaný předem, chápu. Nově teda už. Máš hodinu a půl na toto nahrát? Nevím, jestli jsem někdy něco nahrával hodinu a půl. No, další zajímavý impuls k tomu to tolik nespeedrunovat a trošku se s tím pohrát, no. Třeba by ten výsledek byl lepší. Bore, myslel jsi, že to bude pěkný. Stojí tady smrt, co střílí jenom přesný. Můj rap, El Diamante, je to lesklý. Pojďme na to. Jsem nečekal takovýhle R&B. Je to popičí. Prostě jsme se sešli s kábrama ve studiu a vybrali jsme beat. A čili jsme psát, vyšlo a zvědníkoho z toho tohle. A ten beat jsem si vybral, líbí se mi ta předehra, jak tam je taková tichá, a pak to začne, tak to mám rád, tak proto. Vybral jsem si masteru od Dobrina, tak to je jasný, že jo. Nahraju to o něj, tak chci, aby to zmasteroval i on, beat, prostě chápeš. Já máš sluchátka. A dopadlo, pustím beat, jo. Yes. More, myslel si, že to bude pěkný. Stojí tady smrt, co střílí jenom přesný. Můj rap, El Diamante, je to lesklý. Za sebou mám smrdí, dělaj věci, co se nes... Lehce offbeat, za prvý. Anyway, jenom chci říct, že cením výběr toho beatu, to je sick. Jenom je škoda, že je dobrý ten nápad, jo? Takový tralala intro a pak dropne ultra tvrdost, ale je to až moc jako silný přechod. Klidně bych to intro jako dvakrát prodloužil a trošku bych představil nějaký ty zvuky, jako, který budou po tom dropu, no jo? Trošku bych připravil ty uši na to a ten mozek, že jako jdeme jinam, než je to intro, no. A nebo bych to nechal jako tralala třeba ještě první 16 klidně, jo, a tyhle ty bars nechat až potom, no. Působilo by to víc propracovanějc, no. Super, zkus bejt trošku jenom kousíček, jenom fakt. Takhle? Já to máš třeba takhle. Okay. Yes. More, myslel si, že to bude pěkný. Stojí tady smrt, co střílí jenom přesný. Můj rap, El Diamante, je to lesklý. Za sebou mám smrdí, dělaj věci, co se nesmí. Dobrý to? Slyšíš se v pohodě? Slyším se v pohodě, jo. Ne? Za mě dobrý. Hrajem to po dvojce. Yes. Prostě já zase, pak se zase napojím, OK? OK. Ať to má větší, prostě víš co, pojď. 15 chytil nervy, řekl, že si všechno vezmu. Teď manifestuju ten život, co jsem viděl ve snu. Já zase mám blbej stav, v patek se nejde spát. Chci s kundama chlastát, a jestli chceš bejt up, musíš obětovat. Hej, bej tou rickou, baby, takhle to mám rád. Tak takhle to mám rád. Tak jsme ready za hočku jenom. Takže všechno good. A mě to šlo lehce. A spíš jakoby, když jsme se zastavili, tak to jsme si jenom řekli, hele, prostě dělej tady to tady. A my jsme si rozuměli, mi přišlo, takže to bylo
bomba. Patro přišel hodně sebevědomně, myslím, že měl hodně dobrý beat, navíc měl doma nahraný demo, takže mu to taky netrvalo dlouho. Jediné, co bych mu vytknul, že asi nesplnil úplně to zadání, jako udělat hitový track. Tím, jak je tam prostě víc lidí v tom studiu, tak je to na tebe trochu tlak, ale začneš rapovat a opadne to, víš co, lidi začnou bajbovat s tebou a bude to v pohodě. Koupil jsem si čas prostě hodinu a půl a zahrál jsem to přímo na hodinu, což mě celkem sere skrz. Jakoby nesralo by mě to, kdyby jsem prostě měl ty peníze ještě na ty klipa tady to všechno. A sere mi to skrz tohle, víš co, prostě. A bavilo mě na něm, že měl ten beat tak udělaný, že na začátku to začínalo jako takový R&Bčko, soulovej track. A pak to switchlo do toho tvrdýho prostě rapu, který je pro ně typický, takže super. To mám rád, baby, jsem tu s tebou, nemusíš se o mě bát. Pořád fokus na tu věc, nenastane v hlavě zkrát. Mě som baro čavo, proto sloky jsou tak hard. Běháme v tom nonstop, nemůže se nám nic stát. No ten beat je tvrdý, jemu tohle mu sedí jak prase. Šel prostě na jistotku, to je dobrý. A jako hitovej song zadání, no, já se v tomhle úplně nevyznám, no. Co je jako hit, co ne. Nevím, no, mě to jako baví dost tohle. Kámo, tak co, jak to šlo? Super to šlo, zaplatil jsem si ten čas navíc, zajel jsem to za hodinu přesně. Dobrý, já jsem spokojený. Popiči, dobrý timing, super. Máš už představu nad videoklipem? Protože to je to, co tě teďka čeká. Videoklip. Mm-hmm. Tak jako mám něco, no. Tam mám hezky beat, tam jede takový pomalinku, víš co, že prostě... Představil jsi to jakoby no, vizuálně to, jo, jako jo, to, co jsi rapoval? Jo, mám tam prostě něco takového, že prostě světlo, kamarádi, víš co, prostě budeme, vole, a pak tam najednou začne zase tvrdě prostě, tak začne má špinavost, prostě chci takhle, no, víš co? Dobré, protože to je jako druhá polovina ty výzvy, musíte natočit videoklip. Ten videoklip si musíš sám zrežírovat, v tom je ta výzva, je to vlastně o tom, abychom víc nacítili to, jak ty vnímáš sám sebe a svoji tvorbu po té vizuální stránce, protože hledáme komplet balíček, takže samozřejmě, abys dokázal tak nějak se i odprezentovat. Máš ale tři varianty, jakou cestou se vydat. Mm-hmm. To rozhodnutí musí padnout teďka, to, pro co se rozhodneš. Okay. Je to něco jako ve formě těch výhod, jako jasný, máte vždycky jasný. V každém kole. Když dostanu kameru, světla a tady to, a já si to musím prostě sám všechno zrežírovat a celat lidi vymyslet, tohle. Vymyslet, sehnát a tak dále. Takže dobrý, teď potřebuji od tebe vědět, pro jakou z těch tří variant se rozhodneš, jestli si to uděláš sám úplně, jasný. Nebo se svým nějakým kamošem. 17 000 mám, cibá, to máš si nemůžu vzít. Takže nemáš na to nejdražší variantu, bohužel. Fuck. Už jsi rozhazoval v minulosti, takže musíš teďka víc tím rozpočtem. Oh shit. I nadále. Je. Takže jednu ze dvou variant můžeš vybrat. Vezmu svýho toho, no. Svýho toho vědomí krásy, no. Dobré, kdo to bude? Denny Chábr, takový, neznám to. Chábr prostě, uděláme. Mohl jsem udělat promo, ale dobře. Aj, seru, vole. Zkuska s Patrolem byla výrazně kratší než s Dianou. Může za to i fakt, že už svoje peníze vyházel historicky, takže bohužel mu ta třetí varianta utekla asi o litr. Tak já bych si vybral tu trojku, ale nemůžu. Kámo, když si to doplatil radši ze svýho klidně, litr bych docáloval, jako. Můžu, tak jsem si vybral dvojku. Tady máte. Co se týče konceptu, který tak nějak mi v krátkosti představil, tak tam trochu obavu možná mám. Mi to vyznělo jako typická streetovka bez nápadu a bez nějakého jako záměru, což možná je v rámci téhle soutěže škoda. Tak ten track, co jsem nahrál teďka, je dobrý. Za mě pohodě, jsem spokojený, je to dobrá věc a myslím si, že mám šanci, když udělám dobrý klip všechno, tak je to, myslím, že jo, proč ne? Čaži. Na jednu stranu jako jo, ale nějaká jako oversofistikovaná věc by tě mohla taky pak jako před nějakou víc simple prvoplánovou věcí jako v něčem třeba brzdit. Zdraví, čas. Tak co, připravený na dnešek? Tomu ver. Yes. Tomu ready, jak svině. Poslouchal jsem ten beat a to je tvůj beat? Yes, sir. Mega zajímavý. Bravo. Tady máš sluchátka. Můžeme dát pár takeů, jenom abys zkusil, jak ti to zní všechno. A pak rovnou začneme. Hele, mám ještě tam, já tam začínám od té první. Můžeš mi tam dát nějaký třeba, nevím, nějaký hajtky nebo něco. Dám ti metronom. Jo, děláme to, super. Že... A teď. Yes, super. Já si poladím mic. Co? Já si, že si zkusím tyhle a když tak bych si... Máš svoje? Mám ještě svoje, no. Vidí? Jo, asi, no možná trošku níž ještě, prosím. Mm-hmm. Yes, asi takhle good. Dostalo se ke mně, že jsem
měl nejlepší sloku podle porodců na tom featu s Lukou Brasim. Za mě, kdo se s tím nejlíp pobil, byl Eggy. Prostě dal tak jinak, bylo to odlišné, nebylo to něco, co už jsem slyšel, tak za mě proto Eggy. Měli jsme v rámci téhle výzvy vybrat jenom jednoho vítěze, ale společně s porotou jsme se shodli, že budou dva, bude to Eggy a Diana. Jsem fakt moc rád, že se to líbilo, já jsem z toho byl taky nadšený, když jsme to tam poslouchali a let's go, naplňuje mě to všechno. Já si dost často jako plánuju ty věci dopředu, že vždycky začínám od nějakého konceptu a tak, a tady jsem prostě jsem nějaký špinavý beat jsem chtěl udělat, pak jsem si do toho jakoby něco nahrál a pak jsem si to poslechnul, co? A byla to jasná volba. Využil jsem 30 minut navíc a mix od Dobrina, protože Dobrin je prostě frér. Chtěl bych se držet toho dema teďka. Můžem si ho když tak pak pouštět jakoby na tu. Jo. Já bych se chtěl nejdřív si projet, jako nejdřív co nejlíp nahrát, jak to je v tom demu. Jak tomu, pak na to demo ještě máme jakoby nějaký vychytávky, co bych si chtěl pak udělat zpětně, tak... Kámo, tyhle EQčka chci jaký začít používat, protože já většinou používám ty, jako kde máš tu, ten vizuální aspekt, že jako vidíš, který frekvence katuješ a ne. A tady ty, kde máš jenom ty knoby a nastavíš se jakoby kterou frekvenci, tam to je většinou třeba po 2K, kterou frekvenci chceš boostnout nebo katnout, víc se na to pak soustředíš ušima, no. A vidím, že jako normální equalizer jsem tam u týpka na kompu ještě neviděl, takže... Další dobrý nápad. Ale nejdřív bych to projel prostě tak, jak to je teďka. OK. A jestli to může být úplně holý. Ten hlas, prosím, asi ideálně. Jo. A trošku, no, pustíš mi to s beatem, prosím. Yes. Kámo, jak se to diktuje, ne? Tak tady vidět jako kdo asi, no jasný. Ty. Si řeknu. Yes, takhle, super. Co zasloužíš stres? Yes, super. A mám tam něco na tom hlasu? Mám, ne? Ne? Takhle to ne. Zní, jo. Ty vole, tak já si možná vezmu ty druhý sluchátka, no. Zkus. To bude lepší, ty vole. No, minimálně ten hlas si slyším jako přesnější. Yes. Super. What the fuck, kámo, tak tento nerdí hodně dobře. Když vylezu na stage, mám svatou zář a rohy zároveň. U našim dirty cross pocket trestám vzadu za klubem. Probourávám brány do hradu za kletech královen. Taky čarodějnic za poradských víl a zprostých žen. OMG, kámo, to je borec, ty pičo. Čumím, jak to nahrávání má vynerděný. Jakože má jiný sluchátka a přijde mu, že má něco na vokálu. What the fuck? To bych nepoznal, ty pičo. To bych nepoznal ani hovno. Akorát jak jsem byl nemocnej, tak to asi ty vole neudejchám, no, že to dáme na části. Včera jsem ještě jako, jsem zrušil nějaký schůzky, protože jsem nemluvil. Já jsem prostě doslova neměl hlas. Ráno jsem se probudil. Zněl jsem jako rozbitá sekačka na trávu, ale pak nějak Vincentka a nějaký takovýhle věci, nějak se to spravilo, no, zázrakem. Píšu zákony pro zlý holky, co zasloužej stres, tak můj byt je zachytka, jen deviantky tu chtěj přespat. Až budu starej, budu je dál krotit z houpacího křesla, celý důchod dám za koňak, blanty a plakáty z Alexis Crystal. Nevylezu z města, já jsem z betonu, ne ze stejného těsta jako ty. Mám trochu zvrácený vidění světa, chce jen holky, co jim při šukání půlky tleska. Let's go. Ty král, mega dobrá. Díky, ty vole, to je dobrý. Let's go. OK. Když vylezu na stage, máš za to zaž a rohy zároveň. U našim dirty groov pokud trestám zadu za kute. Zlatý černý oči jednou budu asi sedět. Stejně bych se svými chichy ani do pekla nevešel. Být hodně sick, takovej grimy, ty vole, baví mě to, no. A není to taj beatovka, no, dobrý, sick. Díky, vole. Ty moje práce. Tak máme. It's a wrap. Proces nahrávání byl víc smooth, než jsem jako čekal. Bylo to super. S Dobrým se mi úplně... Myslím, že i trošku pomohlo, že jako... Producentovi, trošku jako tam už byla nějaká chemie. Je to, že jsme prostě předtím nahrávali ten feed, tak si myslím, že tak jako rozbouralo ty ledy a pracovalo se mi tam velmi dobře. Uteklo to jak nic, úplně jsem šipkou takhle šel do toho procesu, takže jo. Měl svůj vlastní beat, který strašně vyčníval jako tím
tím, že si ho dělal sám a že jo, prostě je úplně jiný. Každý čtyři bary měnil flow, měnil hlasy vysoko, nízko a tak, kombinoval to zajímavě, takže hodně pestrý, zároveň trošku možná schizofrenní. U mě ve studiu, když nahrávám, tak na mě nikdo. Já tam jsem zvyklý úplně quiet a nikdo tam není, ale bál jsem se toho hodně, ale jak ten proces s tím Dobrinem tak jako vplynul, tak já jsem ty lidi vůbec přestal vnímat třeba během prvních pěti minut a pak už to jelo. Je to pro... Tyve, to je sick as fuck, no. Protože jsem zvyklý na úplně stejné podmínky. A jsem zvyklý si dát třeba jako 20 takeů prostě, jo, jednoho baru. A pak teprve vyberu nějaký dobrý. Což samozřejmě, když máš jako omezený čas a ještě k tomu tam je tuna kamer a dalších lidí, tak úplně... Je to sick, no. Třeba jako těžký podmínky pro někoho, kdo je jako zvyklý na takovýhle podmínky, že jo. Jakože sám, vole, ve studiu a tak. Producent, sám se nahrává doma a tak, tak moc dobře věděl, jaký chce efekty na adlibech, na backvokálech a tak dále, takže jsme to tam spolu ještě měli čas doladit. Technicky 10 z 10 určitě. Jsou tam nějaké věci, které bych ještě pošteloval, kdyby bylo víc času, ještě bych zkoušel třeba. Já jsem zvyklý hodně jako zkoušet, že prostě tím, že nemám ve studiu omezený čas, tak prostě zkouším i špatné věci, třeba pak se klidně vrátím k té původní, ale tady jsem neměl čas zkoušet, čel jsem spíš na jistotu, ale... Ahoj. Ahoj. Pojď sem ke mně, pojď se ke mně posadit. Kámo, tak na videoklip Talk jsem zvědavý, jako. Ube. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Nejsi ty Peggy náhodou? Vy se mě s někým pletete. Sledoval jsem to, bylo vidět, že víš, co děláš. Ale mě zajímá, jestli víš, co děláš i ve vizuálním světě. Ještě jsem chtěl říct, kámo, že tady na tom jako mega poznáš, když se s někým bavíš jako o music a on jako mluví třeba o pluginech nebo o nějakých věcech a je vidět, že o tom třeba jako mluví jenom, aby to znělo, že ví, o čem mluví. Tak to jako podle mě Egy je úplně přesný opak toho, mně přijde. Že ten to má přesně vynerděný a čumí mi to nahrávání a tak dále. Tak jsem mega zvědavý, jestli úplně stejně jako bude nerdit videoklip. To jsem zvědavý. Protože další polovina téhle výzvy je natáčení hudebního videoklipu. Tenhle rok jsme to připravili tak, že si ten klip musíte i sami komplet takový připravit, zrežírovat. Ale máme pro vás tři směry, kterýma se můžete vydat. A volba je na tobě, záleží, co tam samozřejmě si představuješ. Jestli už jsi vlastně stihnul během toho nahrávání si třeba trochu vizualizovat ten track, klidně si máš nějakou představu, rád si poslechnu. Ale důležitý ještě poslední věc, rozhodnout, co musíš teď. Teď se musím rozhodnout. Yes. Oh, god damn, a to je i jakoby se střihem to moje? Jakože, když si to zaplatím, že 10 tisíc, to druhý, ta druhá možnost. Tak já mám... tvůj týpek nějaký. Jo. Jakože a i můj štáb prostě, co já si prostě řeknu. Jasně, můžeš si vybrat kohokoliv, kdo ti s tím pomůže, přesně tak. Že ti s tím někdo pomůže prostě od tebe, celá tvoje kruh klidně. No. Yes. Bereš to? Takže dvojka. Dobré, dobré. Ano, jako máš přece, povídej, trochu nás do toho... Ne, to hodně rychlý. Hele, uvidíme. Ne, ještě ne, ale určitě jakoby... Já jsem se doufal, že se dostanu do té části s tím klipem, protože jednak chci ukázat, jakou máme sílu jako grupa, jako rodina, jako Doja Clan. Yes. A jednak prostě já vycházím z té taneční komunity a chci prostě ukázat to tancování. Hodně. Hustý. A ten track je přísný, vole, je to přísný a hrozně se, tam je to jako hodně dynamický. Myslím si, že v tom klipu to může skvěle fungovat. Doufám, no. Jakože k tomuhle jsem se ještě úplně nemám, jakože bych vyloženě věděl, jak to bude vypadat, ale chápu už ten vibe postupně, jak jsem se to naposlouchal a jako bude, je to špína, tam se nedá nic posrat, tyjo. To je prostě, když to bude, čím víc to bude dirty, tím to bude lepší. No, že to je dobře ujebaný, no, jo. To se dá postavit. Yes. No good, držím palce. Díky, bro. Přišel jsem, Honza na mě vybalil. Tři. Jaký možnosti rozhodovat se. Nesnáším se rozhodovat, ty kráso. Bylo tam rozhodnutí, které zahrnovalo to, že můžu do jakýkoliv věci sem zahrnout svůj crew, ještě k tomu do videa, takže pro mě to byla jasná volba, já jsem ani jsem se nemusel rozmýšlet moc. Jakože já celou dobu chci ukázat to, že když je za člověkem rodina, tak to funguje jako o 200% líp, než když je člověk sám. Tohle je ta příležitost a stojím se za tím.
Z Eggyho jsem upřímně nadšenej, jako překvapilo mě to, jak fungoval ve studiu i celkově jako ta energie, bylo hrozně cítit, že on sám je producent, takže ví evidentně, co dělá. I tak se vlastně rozhodl pro svoji crew, která mu videoklip natočí, takže nechám se překvapit, co to bude a doufám, že to bude good. Má dobrý základ, podle mě. Ten track je vlastně takový chvalospěv na baddies, na drzí, sprostý, divoký holky. A uvidíme, jak to bude sedět i k tomu vizuálu. Jako ne vždycky musí ten vizuál přímo jako odrážet to, co se jako říká v tom tracku, takže ještě si to budu rozmýšlet, ale určitě se tam ta téma objeví, protože to je jasný. Všichni chceme divoký, sprostý holky. Čaudí. Čauke. Dobře, co ty? Dobrý, ready na seš. Yes. Poslouchal jsem ten beat a... Tak ty jsem zvědavej... Anyway, let's go. Jsem zvědavý, co do toho dáš. Když jsi se mnou, cítím se trochu líp. Všechny moje rány se na net zahojí. Chci tě vidět nahou, já chci tě tady mít. Ale musíš chápat, baby, že jsem gangster kurevník. Vážný věci hoďme stranou. Kotě, víš moc dobře, že nebudeš mojí starou. Jo, to bude dobrý. Takže refrénovka. Yes. OK, tak dáme pár takeů, nastavíme mic. Teď už lehce chápu to zadání, že jako udělat hit song. Asi už za to začínám chápat. Jakoby, jasný, chápu, melodický, lehčej zapamatovatelný, širším publikem víc vstřebatelný. Song. Raz. Raz. Příprava tohohle tracku byla ve vlaku, psal jsem si cestou sem. Proč tenhle vibe, protože jsem myslel trošku strategicky, vím, že ostatní, jak dělají styly, takže jsem si vybral tohle, aby to bylo jedinečný. Vybral jsem si další nahrávání. Okay, cože? Nastavíme mic. Sorry, jsem to myslnul trošku. Raz. Raz. Příprava tohohle tracku byla ve vlaku. Psal jsem si cestou sem. Proč tenhle vibe, protože jsem myslel trošku strategicky, vím, že ostatní, jak dělají styly, takže jsem si vybral tohle, aby to bylo jedinečný. Vybral jsem si další nahrávání a master od Dobrina, protože jsem si to nechtěl psát doma, chtěl jsem jako pocítit ten track v tom studiu a prostě to, co mě napadne, takže dám. Ale jak jsem říkal, tak jsem to udělal ve vlaku a pak něco jsem dopsal tady. A proč master od Dobrina, protože je jeden z nejlepších na zvuk. Když jsi se mnou, cítím se trochu líp. Všechny moje rány se na net zahojí. Chci tě vidět nahou, já chci tě tady mít. Ale musíš chápat, baby, že jsem gangster kurevník. Jedeme non-stop drinky, koka, fukám jako blázen, jako Luka. Na hotelu neznám stopa Roma, na, ještě jenom. Jeden prdě non stop, prdě jako blok. Yes. Zabiják. Díky moc. Hit. Fridays. Šťastný a veselý Vánoce. Šťastný a veselý. Myslím si, že kdybych byl doma, tak bych to ještě líp udělal. Okay. Ale protože jsou lidi kolem a tak nejsem furt ještě takový, jakože na to zvyklý. Niko na mě působil trošku jako stydlín. Tím, že jsem slyšel ten beat předtím, než začala ta session, tak mě to vlastně zase tak nepřekvapilo, ale vlastně splnil všechno, co měl. Dobrý beat, hitový potenciál, chytlavý a nejmoc dlouhý track, takže tak jako myslím, že to splňuje všechny ty typické parametry. Okay. Jediný možná, co bych tam dal, je... Konečně jsem pochopil správně, ve tři čtvrtě, no koncem dílu. Dobrý. Tak to... Ale já si myslím, že i takhle je to dobrý.
jednoduchosti je prostě ta krása, tak si myslím, že je to dobrý. Dobrá práce s hlasem, nahrával vlastně bez autotunu a ten jsme přidali až potom, takže to vlastně všechno zaspíval strašně dobře. To bylo sick. Něco nám chvilku trvalo, bylo v refrénu najít správní hlasy, aby to znělo fakt jako, aby to bylo velký, jedna z hvězdičkou taky. Žijem non-stop, sedni na hoď komfort. No to je prostě, to je zase ten balanc, no. Jako já spíš tím, jak to mám nastavený, já v Team Music jako klanu na tu, nebo mě to jako táhne spíš na tu stranu, jak to má Eggy, prostě svůj beat, sám si to nahrát, zefektit, udělat si demo, nebo pak i tu jako ostrou nahrávku, jo, vrtat se v tom. Ale zase na druhou stranu chápu i ten přístup Nika, jo, nebo těch lidí, jak je Niko Benz, že se v tom prostě nechtějí vrtat a soustředí se na tu jednu věc, na ten text, flow, bars, a to je celý. A nepotřebujou se, jo, starat o to ostatní. Jo, záleží pak, samozřejmě záleží, co tě baví víc, ale pak ten výsledek, jo, to většinu posluchačů nezajímá to, že jsi sám jako udělal beat prostě. Jo, nebo že jsi to sám smíchal u sebe ve studiu, jo. Takže záleží pak jako, prostě jenom musí tě bavit ten proces, no. Jedem tvrdě non-stop, tvrdě jako bot. Když jsi se mnou, cítím se trochu líp. Všechny moje rány se na net zaují. Pojď se chytit místo tady u mě. Posaď se. No, sedíme tady teďka spolu, protože další polovina téhle výzvy je natáčení videoklipu. Mm-hmm. Proto jsme tady spolu. Budete si ty klipy režírovat sami, abychom víc viděli, jak uvažuješ nad svým vizuálem, jak prostě to cítíš i jako prostě ten full package, co tady hledáme, tak prostě abychom viděli, jak to každý z vás pojme. Okay. Ale musíš se rozhodnout teďka, do jaký půjdeš. Asi zvolím druhou variantu. OK, dobré. Zajímá mě, jestli jsi už nějak jako uvažoval nad tím, jak by ten klip měl vypadat. Je to dost letní vibe přesně, tak máš nějakou ideu? Ještě moc ne, ale tak určitě si tam dám nějakou holku, určitě. A nebo to udělám tak, že prostě v klubu party nějakou. Okay, popřemýšlím o tom. Yes, a budeš točit v domovině? Nebo... A ty máš domovinu všude, tak nějak. No, jasný. Yes. Všude možně. Yes. No dobré. Něco vymyslím, no. Jako všechny tady ty videoklipy, co jsem si, co mám, tak jsem vlastně jako, že přemýšlel o tom já, že režisoval, nebo jak se to řekne. Good, tak držíme palce. OK. Dobrý, díky. Přišel jsem k Honzovi, začali jsme řešit klip. Trošku litu, že jsem to využil, ty peníze na něco jiného, protože jsem chtěl jakože někoho od Honzy, ale nevadí. Bral jsem si druhou variantu. A teď popřemýšlím na tom, jak to budu chtít, no. Tím, že taky měl vlastně omezený budget a nemůže si zvolit od nás tvůrce, necítil jsem z něj úplně jistotu v tom, že by nějakého svého tvůrce měl, takže jsem zvědavý, co z jeho strany vznikne. To takový letní to vibe, nevím, jak to udělat teď, když jako ještě nejsou takový horka, tak asi zkusím ten klub, no. Nějaký lidi, prostě bylo by dobrý, kdyby třeba z ty, jakože plno lidí si to zpívalo a dá to tam někde, že? Jakože utlumit ten beat, tu skladbu a že ty lidi to zpívají, tak to by bylo dobrý. Na ten challenge si věřím, protože umím dělat hity. Mám tam z toho trochu obavu, ale uvidíme, necháme se překvapit. Jakože ha, ale vole, je to tak prostě, no. Když se někdo soustředí jenom na tohle, vybrat jako trendy beat, líbivka věc, na jednu stranu jako proč ne, vole, víš to, když je to věc, co tě baví, kámo, proč ne, víš co? Proč ne? Pět, track je dobrý, je to prostě letní hit. Dál jsem fakt zvědavý, no. Jako, bude to podle mě trošku punkový, tam jako z jeho strany. Ale track dobrý, tak uvidíme. Čes. Jak to? Ready? Jo, jsem, no. Pátá session za den. Můžu nahrávat už? Rovno? Jo, už chci. Tak si mám sluchátka a máš jeden take. Nice. Tam bylo s investic vlastně, že se můžu poradit se svým mentorem. To jsem ani nechtěl, říkám na co, když to taky všechno lehké, není tam nic těžkého, co by mohl poradit. Deal nahrávat, to vlastně mi nepřišlo jakože na co, když to je vlastně lehké, jak říkám. Dám master, aspoň to vyzkouším něco jiného, slyším se v jiném masteru, než ve kterém jsem zvyklý, tak jsem to proto udělal. Okay. Yeah. Mám červené oči, nespal jsem dvě noci, mám takový pocit, že kde jsem se ocit. Mám červené oči, nespal jsem dvě noci, mám takový pocit, že kde jsem se ocit.
Já to nedám asi na jedno, já nemůžu dýchat normálně. Pohodě, pohodě. Pustím ti to? Dál bych ještě jednou tohle. Jo, jo. A v čelu nespěcháme. Už to nepamatuju moc, no. V čelu nespěcháme. Zmrdí z ulice, víš, že nejsem boler, jsme na stejný lodi, já jsem s váma dole. Na stage mluví za mě jenom bolest, já přišel jsem z pekla, teď vypouštím oheň. Yes. OK, OK. Jsi ready na ten switch? Pojď se mnou, pojď, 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 pojď. A tady bude refren, no. To jsem píči už. Chytaj se za hlavu, Jesus, Jesus. Chytaj se za hlavu, Jesus, Jesus. Ostrava jede do beatu, beatu. Milujou to tady všichni, všichni. Se mnou ruky hore. Ano, víš co, co říct. Chytaj se za hlavu, Jesus, Jesus. Ostrava jede do beatu, beatu. Milujou to tady všichni, všichni. Se mnou ruky hore. Víš co, to... Ej, baby, proč se na mě zlobí? S klukama se věku najebány jako zombík. Nezvedl se pohon, zhruba se si točí sto lidi. Kurva. Ale... Dobrej start. Dole, ale jak profik. Jdeme si píčo zebrat ten profit. Nemám skoro žádný budget. Dále šlapou ti na hlavu mečave. Chytaj se za hlavu, Jesus, Jesus. Ostrava jede do beatu, beatu. Milujou to tady všichni, všichni. Se mnou ruky, ale víš co, víš co. Chytaj se za hlavu, Jesus. Já nevím. Jo. Myslím, že jo. Jo, layering. Já to dám do stran a trošku to naefektujem a bude to dobrý. Yes. Kámo, tohle bych si chtěl mega zkusit, kdybych jenom přišel k mikrofonu a někdo by mě říkal, jak mám nahrávat. A říkal by mě, jo, já to dám tady stranám doleva, doprava, tohle bude dobrý, ještě to zkus takhle, takhle, takhle. Já bych tam jenom, kámo, solil a ten track by se takhle skládal v FL-ku a já bych pak odešel ze studia, bylo to hotový, no. To bych musel chtít platit za to někdy. Ale zajímavý výstup z komfortní zóny. Možná to zkusím, ty vole, možná to zkusím, ty pičo, protože ta představa na to je fakt zajímavá, kámo, po letech, no, ty pičo, to jindy, jako. Dobrá práce, kámo. Díky. Jako mě to vůbec nevadilo, že jsem někde jinde, nebo tak, když to jdu sežrat, tak to jdu sežrat, ale nepamatoval jsem si text a ty kamery, jak tam byly kolem mě, tak úplně jsem se snažil aj... To mě rozhodilo ty kamery trošku, no. Tím, že byl v místnosti dost lidí, tak byl trošku nervózní. A zároveň si nebyl podle mě tak jistý tím trackem, takže mu to fakt jako... Třeba půl hoďky trvalo najít ten tu správnou flow a správný jako hlas k tomu. Dobré, vím, že to bylo kvalitní, slyšel jsem se tam dobře. A jsme vždycky zvykli, že se ne... Steve, ten... Ty informace a ten feedback od toho inženýra, ten to dobře blenduje, to je dobrý. Slyším a mám jenom jedno sluchátko dole. A tak to nahrávám a teď to je něco jiného, takže dobré to bylo, kvalitní to je, dobré. Ale vím, že jak budu doma, se řeknu píčo znovu a tamto, víš, a to tak vždycky mám. JB na mě působí dobře, stejně jako na vile, super, super týpek. Jediné, co si myslím, že asi podcenil trošku ten beat, nebo to špatný beat, a nebo to ničím zajímavý, byl takový jako tuctovější beat, trošku se s tím potrápil, ale myslím, že výsledek je super. Baby, proč se na mě zlobíš? S klukama se věku najebány jako zombík. Nezvedem se pohon, zrovna se si točil story. Já to střílim jako sniper, má to pičino, tak sorry. Jsme fresh, jsme mladí, pojďme žít, pojďme to zabít. Chci vydělat balík, jestli to dám, budem slavit. No jistě, tak povídej, co nahrávání, jak to šlo? Dobré, bylo to dobré, ale celkově ten track jsem myslel, že bude znít líp. Je to klipovka? Podle tebe? Jo, já bych tam něco dal určitě. Musí být, protože další výzva, ta druhá polovina téhle výzvy vlastně, je natočení hudebního klipu. Máte z naší strany tři takové varianty, takové tři cesty, které vám nabízíme. Ta volba je na tobě, každopádně to rozhodnutí musí padnout teď hned. Takže první nebo druhá varianta musí si vybrat teď. Já bych lívnul, kámo, asi. Kokos, počkej, já jsem slyšel. Kdybych neměl budget, kdybych už neměl budget, tak bych možná, no, tyva, nevím. Já mám jednoho typka, co trošku stříhá klipy a nemá kameru. Přes telefon, to je blbost. Může to být na telefon? Jako jo, no. Ale zase, ty kokos. A nebo můžeš využít sílu sociálních sítí a říct, hele, potřebuju prostě pomoc s klipem. No, asi tu dvojku. Dobré, no, dobré. Co mám dělat, no. No a když jsi nahrával, tak měl jsi už si v hlavě nějakou jako vizualizaci toho, jak by to mohlo vypadat za tebe? Ne, já jsem byl v krku, měl jsem rýmu, nemal jsem vůbec náladu na to, ani psát ten text jsem moc nemal. Jsem rád, že v tom nejsem sám, že se v těch klipech tolik nerejpu a nemám vždycky jako tu vizi pro to, no. Tak to jsem rád. Náladu, na konci tak dal dokupy, ale jakože nevidím v hlavě nějaký klip, nebo vůbec tam nevidím nic, takže... To až potom asi. Ale budeš mi čas si to vymyslet, to je jako v pohodě. A kdy mám jakože odevzdat ten klip?
cca měsíc na to máte. Což tak je to je safe. To je pich, čo bych si těch šest. Dobré, dobré, tak jo. Tak jsem domluvený. Klasně jsem sedl a řekl mi vlastně, že mám tři varianty na to natočení. Buď to udělám přes nějaký iPhone 15, nebo jak mi poradil Honza, že mám zkusit ty sociální sítě a nějaká si někdo ozve nebo něco. Trochu tam byl na váškách, rozmýšlel se ze všech asi nejdýl, ale chápu, on nemá prostě ještě to zázemí, že by jako měl ty lidi kolem sebe, aby mu s tím klipem třeba pomohli, takže chápu. O tomhle přesně jsem slyšel jednou, to myslím říkal Getz, nevím, jestli to bylo v nějakém rozhovoru nebo v nějakých jeho bars, nejsem si jistý. A tam přesně říkal, že až tě odkopne label, tak kdo ti natočí videoklip? Protože hodně artist, jako u nás ne, jo, ale v zahraničí, věřím, že tomu je tak, že ty kámo bouchneš nějakým způsobem, jako early, z prvních pár singlů a pak se o tebe 5 let kámo stará label, jo, a jenom ti říkají, kam máš přijet, ty jenom odevzdáváš songy a oni ti říkají, kde se máš dostavit na videoshoot a tak dále, a jednou tak nebude a nebudeš mít komu zavolat, no. A tady je vidět, kdo už to dělá deal, tak je na to ready, jo, nepanikaři s tím, že je, kdo mě udělá klip, jo, přesně vidějí, komu budou volat na klip. A ono, no, to se pak ukáže. Už je jako nejistý v tom, tak uvidíme, jestli síla v repu pomůže a jestli k sobě teďka dokáže sehnat nějakého prostě fanouška, co mu třeba drží palce v soutěži a pomůže mu, no. Mám v hlavě takové, že ono začíná vlastně tak trošku temně a že by se mě, nevím, možná šel přes nějakou ulici temnou, třeba sám, nevím, s kapucí nebo něco, že bych šel a bych došel k té ulici, byl akorát třeba refrén, to už by stali chábři a už by to bylo trošku veselější, světla trošku, ať to je takové, že a už by jsem šel do toho veselého moodu, nevím. To je takové, že ten vibe bych plně přetočil těm lidem a nevím, jestli by to stihli jakoby střeba ten vibe, víš? Takže musím to nějak, ať to je takové všelijaké, ať to je dobré, ať to není zase přehnané, takže tlak, no. Těžká skladba na lehký klip nebo něco takového, nevím. Si myslím, že i videoklip z telefonu může být dobrý, ale jenom pokud někdo s tím jako umí pracovat nebo umí nad tím aspoň uvažovat, jak to natočit, aby to z toho mobilu dokázalo vytáhnout tu kvalitu. Takže nemá to jednoduchý a trochu se toho bojím teda upřímně, aby vlastně mu to jako neuškodilo už ostatním. Ale taková prostě hra, no. Hrajeme s kartama, který máme a když jsou slabí, tak je musíme umět zahrát dobře, takže asi. Uvidíme, držíme palce. Tebe safe, hodně sick deal a teď mám v hlavě, jako zůstaly mi takový dva hlavní takeaways. Jeden je, co to bylo, jo. Víc promýšlet klipy, protože na vizuálu záleží. A druhé je určitě, tyhle, to chci fakt vyzkoušet, kámo. Jet někam do studia a máme si to zaplatit, jo, tu písničku. Přijet do studia, odevzdat peníze, jenom se postavit k majku a říkejte mě, jak to mám nahrát. Samozřejmě, když by to byl někdo, s kým jako mám nějaký podobný hudební vkus, tak to by mě jako mega bavilo, no. To jsem ještě nikdy neudělal. To zkusím. To mě připomnělo, mám ještě nápad na video, co chci udělat. Někdy. Jenom tak, ať jako víte, co vás čeká. Chci vzít písničku a udělat ji jak kdyby úplně low budget, potom na svém setupu a potom v nějakým jako drahým studiu. Nebo potom v nějakým studiu někde u někoho. A porovnat ten outcome. To by mě mega zajímalo. Takže to určitě někdy zkusím. Anyway, fuck it, Melu, Espresso Gang, přijďte na Discord. Kdo repujete, pojďte zajebat challenge, pojďte zajebat sloku do toho beatu. By the way, ten druhej, tu 140 Emancho Typeshit taky dodělám, taky to jebnu do té challenge. Takže budete mít na výběr, jestli 90 BPM nebo 140, takovej trepo, drillíček nějaký, uvidím, co z toho vykroutím. Nebo zkusím zaměstnat nějaký producers u nás na Discordu a uděláme challenge o to. Tak přijďte napsat sloku, vítěz bere beat, je to první challenge, takže doufám, že se aspoň někdo přihlásí. Díky, že to ladíte, rošlapejte tlačítko like, zapněte si subscription a za pár dní další věc. Tak čus.